Kdy natáčí? Mašikovina. Co? Počkej, prosím tě, to jsou trailery, ne? Counter Strike 1.6. Ty vole, ono měla se... Pomíhá jedna. Experimente. Budu natáčet video z CS. Okay. Teď počkej, Dělej. máš ty framey? To mrdě. Já jsem to smazal už, tak natáčej. Hej, jak to bliká na tom telefonu? No, Úplně. tak to je jasný, že Takže- jak projíždějí ty framey. A mě to nebliká. Hej, tak pojď, dělej. Už to nahrávám. Dělej. Někdo to jako... Tak dělej, pojď. Okay. Hej, tak začni tam něco rozjíždět, ne? Aspoň bystro. Dobrý, jo. Počkej, ještě 20 minut. Tyhle, dobrý. Jo, teď to nedělej prosím tě, že tam nic zamačkáš, jo. Ty jsi jak chlupoval. Maléča, dobře. Náhodák. Tak dělej. Tohle půjde na Google. Povedu, a kde o to, O co? kde pes šuká. Počkej. Dělej, zabij ho. Já jsem prskl na monitor, Ať tam můžu prostříhat nějaký pro gamingy. Hej, ty vole. Počkej, to skóre, to musíme nějak zaměřit. Dej tabulátor. No, dobrý. Ty vole, to jsou nervy. Ty král. Já jdu asi natáčet Ganzovi, ty. Vypni ty hacky, prosím tě. Nesmrtelnost se nepočítá. Máte ještě někdo ty šoky? Ne. Já to nechci chlastat samotnou. Ježíš, sorry. Ne, sorry, kámo, já fakt nemůžu hrát s tohle stavu. Ráno si dáme, kámo. Je to natočený tadyto. Jak to ono? Game incoming, jo. To je ono, vždycky naběhne někam do tunelu a GG. Už se to objevuje znova. Ne, já chápu, že Hans je lepší, jako. Jo no, jako je to větší pro gamer, no. Ale jako ten StarCraft, kdybychom natáčeli, tak bys to hrozně mohl na game. Hej, a teď čum. Počkejte.